Nespočet lidí zavítalo v rámci akce Noc kostelů 2016 do těchto výjimečných objektů. Návštěvníkům se například otevřel kostel Na nebevzetí Panny Marie, který patří k nejvýznamnějším barokním památkám v Hradci Králové. Tak ukázali jsme jim především interiér tady toho kostela Na nebevzetí Panny Marie. Letos jsme k tomu přidali i místní biskupskou knihovnu, takže se lidi mohli podívat do obou pater té barokní stavby a vidět nějaké staré tisky a nějaké takové zajímavosti. A zároveň takovou klasickou prohlídkovou trasu, včetně věže se zvonem, ochozu, řecko-katolické kaple svatého Josefa i vlastní interiér kostela Panny Marie. Prohlédnout si zákoutí kostela ve večerní atmosféře přišly stovky lidí a zaposlouchat se mohli i do neopakovatelného zvuku varhan. Otevření kostelu vnímá smysluplně i rektor kostela Na nebevzetí Panny Marie. Křesťanské kostely si myslím nejsou určeny jenom pro ty věřící, kteří tam chodí na pravidelné bohoslužby, ale pro kohokoliv, kdo se o tyhle ty hodnoty, ať už kulturní nebo duchovní, zajímá. Takže proto jsme uvítali tuhle iniciativu, že aspoň jednou za rok ty brány kostelu můžeme otevřít. Dokonce tady v Hradci Králové jsme iniciovali akci Týden otevřených kostelů, to bylo před pár týdny, kdy jsme vlastně dělali akce otevřené pro všechny občany Hradce Králové, právě ve všech kostelích tady po Hradci Králové. Akce Noc kostelů probíhá po celé České republice a má mnohaletou tradici.